Book Media pod značkou Audiotéka uvádí audioknihu Stevena Kinga Spěv s Přeložila Linda Bartošková. Čte Libor Terš. Kapitola první Paprsko třesení Jak dlouho to kouzlo vydrží? Nejdřív na tu otázku Rolandovi nikdo neodpověděl, takže ji položil znovu a tentokrát se podíval na druhou stranu obývacího pokoje Fary, kde s henčikem z many seděl Kentep, jenž měl za manželku jednu z mnoha henčikových vnuček. Ti dva se drželi za ruce, jak už měli mani ve zvyku, Starší muž toho dne přišel o vnučku, ale pokud pro ní truchlil, nedal to na své kamenné, nehybné tváři nijak znát. Vedle Rolanda mlčky seděl Eddie Dean, který nikoho za ruku nedržel a byl strašlivě bledý. K němu se po turecku posadil na podlahu Jake Chambers, přitáhl si na klín ocha, což Roland ještě nikdy v životě neviděl a nevěřil by, že by brumlák něco takového strpěl. Eddie i Jake byli potřísněni krví. Tá na Jakeově košili patřila Benimu Sleitmanovi. Krev na Eddieho košili patřila Margaret Eisenhartové, dříve Margaret z červené stezky, ztracené vnučce starého patriarchy. Eddie a Jake vypadali stejně unaveně, jak se Roland cítil, ale bylo jisto, že dnes večer nebudou moci odpočívat. Z dálky z městečka k ním dolehal rachotrachejtlý zpěv a jásot. Tady nikdo nejásal, Benny a Margaret byly po smrti a Susanach zmizela. Nžiku, řekni mi, to žádám, jak dlouho to kouzlo vydrží? Starý muž si nepřítomně prohrábl plnovous. Pistolníku Rolande to nevím. Kouzlo dveří v té jeskyni je mimo můj vliv, což musíš vědět. Pověz mi svůj názor, založený na tom, co víš Eddie zvedl ruce, byly špinavé, zanechty měly krev a třásly se Pověz, henšiku, řekl hlasem tak pokorným a ztraceným, jaký Roland ještě nikdy neslyšel Pověz, to žádám Dovnitř vešla rozalita hospodyně Pere Kelehena a nesla podnos Na něm hrnky a konvici s kouzící kávou Aspoň ona si dokázala najít čas a převlékla se ze zakrvácených uprášených džínů a košile do domácích šatů, ale i její oči byly stále vyděšené. Hleděli jí z tváře jako malá zvířátka z Nalila kávu a beze slova rozdala hrnky. Ani ona však nesmila všechnu krev, jak si Roland všiml, když si bral svou kávu. Na pravé ruce jí zůstala šmouha. Patřila ta krev Margaret nebo Benimu? To nevěděl, ani se o to nestaral. Vlci byli poraženi, možná se do Kalabrin Sturgesu vrátí, možná ne, to záleželo na ká. Jejich ká byla Sjuzanach Dínová, která i hned po boji zmizela a vzala sebou i černou třináctku. Henčik se zeptal: Tážeš se na kaven? Tak otče, přisvědčil Roland, zajímá mě vytrvalost kouzla. Otec Kelehen si vzal svůj hrnek jen s pokývnutím hlavy a nepřítomným úsměvem, ale bez poděkování. Od chvíle, kdy se vrátili z jeskyně, mluvil jen málo. Na klíně mu ležela kniha s názvem Prokletí Salemu od nějakého autora, o kterém nikdy neslyšel. Údajně to měl být vymyšlený příběh, jenže se v něm objevoval i on, Donald Kelehen. Dříve žil v městečku, v němž se příběh odehrával, účastnil se událostí, o nichž kniha vyprávěla. Hledal na obálce a záložce knihy fotografie autora se zvrácenou jistotou, že uvidí v nějaké podobě svou vlastní tvář, nejspíš takovou, jak vypadala v roce 1975, kdy se popisované události odehrály, ale žádný obrázek tam nebyl, jen nic neříkající poznámka o autorovi. Žil ve státě Maine. Byl ženatý, napsal už jednu knihu a se slušným ohlasem, pokud věříte citátům na obálce. Čím větší kouzlo, tím déle trvá, řekl Kentep. A pak se tázavě podíval na Henčika. Tak, souhlasil Henčik. Kouzlo a mam, obé jedno jsou a vyvěrají z minulosti. Odmlčel se. Z minulosti, chápete? Ty dveře se otevřely na mnoha místech a v mnoha dobách ve světě z něhož přišli moji přátelé, řekl Roland. Rád bych je otevřel znovu, ale tak, aby nás zavedli do těch dvou míst, kde jsme byli naposledy. Dá se to provést? Čekali zatímco Henšik a Kente rozvažovali. Mani byli velcí cestovatelé. Pokud měl někdo potřebné znalosti, pokud někdo mohl udělat to, co Roland chtěl, co chtěli všichni, pak to byli tito lidé. Kentep se nesměle naklonil ke staříkovi, Dinhovi kala červené stezky, co si mu pošeptal. Henčik poslouchal tvář nehybnou, pak uzlovatou starou rukou pootočil Kentebovu hlavu a také mu co si pošeptal. Edy poposedl a Roland vycítil, jak mladíkovi povolují nervy, snad i začne křičet. Položil Edímu chlácholivě ruku na rameno a ten se uvolnil, aspoň prozatím. Šeptaná porada pokračovala snad pět minut a ostatní čekali. Zvuky veselí, které k ním z dálky doléhaly, Roland snášel jen těžko a Bůh ví, jaké pocity budili v Edím. Nakonec Henčik pohladil Kenteba po tváři a otočil se k Rolandovi. Myslíme, že to lze provést, prohlásil. Díky bohu, zamumlal Eddie, pak hlasitěji dodal, díky bohu, tak vyrazíme nahoru. Počkáme na vás na východní cestě. Jenže obavou satí muži vrtěli hlavou, henčik s jakýmsi přísným smutkem, kentep skoro s hrůzou. Nahoru do jeskyně hlasů za tmy nepůjdeme, řekl Henčik. Ale my musíme, vybuchl Edí. Vy to nechápete, nejde jenom o to, jak dlouho to kouzlo vydrží nebo nevydrží. Jde taky o čas na druhé straně. Utíká tam rychleji a jakmile je pryč, je pryč. Kriste, pane Siuzanach, už možná v tuhle chvíli rodí a jestli je to děcko nějaký kanibal, tak poslouchej mě, mladý muži. Přerušil ho Henčik a slyš mě velmi dobře, to žádám den už téměř uplynul. To byla pravda. Roland ještě nikdy nezažil, aby mu den proběhl mezi prsty tak rychle. Bitva s vlky se odehrála brzy ráno chvíli po úsvitu, pak se na silnici oslavovalo vítězství a truchlilo nad padlými, kterých bylo nevídaně málo, jak se nakonec ukázalo. Pak zjistili, že Suzanach zmizela, pustili se nahoru k jeskyni a tam zjistili, co mohli. Než se potom vrátili zpátky na bitevní pole na východní cestě, minulo poledne. Většina lidí z městečka už odešla, vítězně si odvedli své zachráněné děti domů. Henčik docela ochotně přivolil k této poradě, ale než dojeli zpět na faru, doputovalo slunce na opačnou stranu nebe. Tak přece jen si v noci odpočineme, pomyslel si Roland, ale nevěděl, jestli je rád nebo zklamaný. Spánek by mu však přišel vhod, tím si byl jist. Poslouchám a slyším, odpověděl Edí, ale Roland nespouštěl ruku z jeho ramene a cítil, jak se mladík třese. I kdybychom byli ochotni jít, nepřesvědčili bychom dost jiných, aby šli s námi, vysvětlil Henčik. Si přece jejich dyna. Tak, nazýváte mě tak a zřejmě jim jsem, i když takové slovo není naše, jak víš. Většinou mě následují a uvědomují si dluh, který vznikl vůči vašemu kátet z dnešního díla a děkovali by, jak jen by uměli. Ale nevystoupali by po této stezce a nevstoupili na toto strašidelné místo po setmění. Henčik pomalu a velmi přesvědčeně vrtěl hlavou. Ne, to neudělají. Poslouchej, mladý muži, Kentep a já se stačíme vrátit do kráten červené stezky, než se docela setmí. Tam svoláme náš lid do tempa, který je pro nás tím, čím je obecní síň pro zapomnětlivé. Pohledl na Kelehena, říkám odpust pere, pokud tě takový výraz uráží. Kelehen nepřítomně přikývl, ale ani nezvedl hlavu od knihy, kterou neustále obracel v rukou byla v ochraném plastovém obalu, jako první vydání často bývají. Na záložce byla tuškou lehce načrtnuta cena 950 dolarů. Druhý román od jakéhosi mladíka. Uvažoval, proč je kniha tak drahá, kdyby narazili na majitele knihy muže jménem Kelvin Věš, rozhodně by se ho zeptal a byla by to pouze první z celé hromady otázek. Vysvětlíme, co vlastně chceš a požádáme o dobrovolníky. Jsem přesvědčen, že z 68 mužů v kratenu červené stezky by až na čtyři nebo pět výjimek byli ochotni pomoct, spojit své síly všichni. Tím se vytvoří mocné kev. Tak to nazýváte kev? Sdílení? Ano, odpověděl Roland. Zdílení vody, to říkáme. Tolik mužů se nikam do přední části jeskyně nevejde, namítl Jake. To by jich musela půlka sedět ostatním za krkem. To není třeba, řekl Henčik. Ty nejmocnější rozestavíme uvnitř, říkáme jim vysílači. Ostatní se můžou seřadit na stezce, ruku v ruce, závaží vedle závaží. Budou tam, než slunce zítra ráno vystoupí nad střechy, to vám zaručuju. Stejně budeme muset dnes večer schromáždit naše magnety a závaží, řekl Kentep. Omluvně a trochu ustrašeně se díval na Edího. Mladíka sužovala hrozná bolest, to bylo jasné, a byl to pistolník. Pistolník by mohl zautočit, a když to udělá někdo takový, rána nejde nikdy na slepo. Mohlo by to být moc pozdě, řekl Eddie potichu. Hleděl na Rolanda svýma oříškově hnědýma očima. Byly teď celé zarudlé a zapadlé vyčerpáním. Zítra by mohlo být moc pozdě, i kdyby kouzlo přece jen vydrželo. Roland otevřel ústa, ale Eddys zdvihl prst. Nevykládej mi oká, Rolande. Jestli ještě jednou řekneš ká, přísahám, že se mi hlava rozletí na kusy. Roland ústa zavřel tedy se znovu otočil ke dvěma vousatým mužům oblečeným do tmavých pláštů podobných kvakerským. A vy nevíte určitě, jestli kouzlo vydrží, že? Co by se dalo otevřít dnes večer, může pro nás být zítra zavřený na věky. A neotevřou je ani všechny magnety a závaží, co jich mani mají. Tak, souhlasil Henčik, ale tvoje žena sebou vzala kouzelnou kouli a ať je tvoje smýšlení jakékoliv středosvětu a pohraničí se ulevilo, když je ta věc pryč. Prodal bych duši, jen abych tu zase měl a ve svých rukách, pronesl Eddie zřetelně. Všichni se při těch slovech polekali, dokonce i Jake a Roland pocítil silné nutkání poručit Eddiemu, že to musí vzít zpět, že ta slova musí polknout. Proti jejich výpravě k věži pracovaly mocné síly, temné a černá třináctka byla jejich nejzjevnější sigul. To, co se dá použít, se dá rovněž zneužít a oblouky duhy měly svůj vlastní zlovolný půvab. Třináctka největší ze všech. Možná v sobě združovala všechny ostatní, i kdyby ji měli v držení, Roland by musel vynaložit veškeré úsilí, aby nepadla Edímu Dínovi do rukou. V tom šíleném žalu, který právě prožíval, by ho koule v několika minutách buď zničila, nebo z něj učinila otroka. Kámen by se napil, kdyby měl ústa, prohlásila roza suše a všechny tím vylekala. Edí, když necháme kouzla stranou, pomysli na tu stezku, která vede tam nahoru. Pak si představ šedesátku mužů, z nich jsou někteří skoro stejně staří jako henšik, a pár jejich slepých jako krtek, jak se tam snaží pod mě vylézt. A k tomu ten balvan, přidal se Jake. Pamatuješ na ten balvan, kolem kterého se musíš protáhnout a nohy ti přitom trčí do vzduchu? Eddie nevolky přikývl. Roland viděl, jak se snaží smířit se s tím, co nemůže změnit, jak se snaží zachovat si zdravý rozum. Suzana Hdínová je také pistolník, řekl Roland. Snad se o sebe nějakou dobu postará. Nemyslím si, že Susanach může ještě o něčem rozhodovat, odpověděl Eddie. A ty si to taky nemyslíš. Jde přece o míno děcko, takže rozhodovat bude mi a dokud to děcko chlapíček nepřijde. Rolanda se v tu chvíli zmocnilo tušení a jako už mnohokrát za ta léta, která prožil, se ukázalo, že bylo pravdivé. Ta možná rozhodovala, když odcházeli, ale třeba nevydrží. Konečně promluvil Kelehen, který zvedl hlavu od knihy, která ho tak ohromila. Proč ne? Protože to není její svět, odpověděl Roland. Je to svět Suzanach. Jestli nedokážou najít způsob, jak spolupracovat, možná společně zemřou. Henčik a Kentáb se vrátili zase k maní Červené stezky, kde s chromážděným starším a pouze mužům nejdříve vyprávěli o dnešním díle a potom jim pověděli, co je očekáváno na oplátku. Roland šel s Rosou do její chalupy. Stála v kopci nad kdysi úhledným prevétem, který se proměnil v žalostné trosky. Uvnitř prevétu jako zbytečná hlídka stály pozůstatky Andyho robota vzoru posel mnoho dalších funkcí. Rozalita pomalu svlékla Rolanda, když byl nahý, jak ho matka přivedla na svět, uložila se vedle něj na lůžko a masírovala ho zvláštními oleji. Kočičím olejem na bolest a smetanovější lehce vonou směsí na nejcitlivější části těla. Milovali se, Vrcholu dosáhli společně, je to druh fyzické náhody, kterou pošetilci považují za osud, a pak poslouchali prasko trachejtlí odpalovaných na hlavní ulici Kali a bujaré hulákání Falcon, kteří podle toho halasu už měli víc než notně upito. Spy, řekla. Zítra tě už neuvidím, ani já, ani Eisenhardt nebo Overholser, nikdo z Kali. Takže umíš předpovídat budoucnost, zeptal se Roland. Vypadal odpočatě, dokonce pobaveně, ale i když se bořil hluboko do její horkosti, neustále ho hryzalo pomyšlení na Siuzanach, členka jeho kátet a je ztracena. I kdyby se nestalo nic jiného, tato skutečnost by stačila zahnat opravdový klid nebo odpočinek. Ne, řekla, ale čas od času leco zvycítím jako každá jiná žena, zvlášť když se její muž chystá jít dál. To pro tebe jsem? tvůj muž? Pohled měla stydlivý, ale pevný. Pro tu chvíli, co si tu byl, tak ano, ráda si to myslím. Pravíš, že se mýlím, Rolande? Okamžitě zavrtěl hlavou, bylo dobré být znovu mužem nějaké ženy, i když jen krátko. Viděla, že to myslí vážně a uvolnila se. Pohladila ho pohubené tváři. Bylo to dobré setkání, Rolandevič. Dobré setkání v kale. Tak, paní. Sáhla mu po zmrzačené pravé ruce potom na pravý bok. A co tvoje bolesti? Jí nebudu lhát. Hrozné. Přikývla, pak ho vzala za levou ruku, kterou se mu podařilo udržet mimo dosah humroidů. A tahle? Dobrá, řekl, ale v hloubi ucítil bolest. Číhala. Čekala, až přijde čas se vynořit. Rozalita ji nazývala suchou křivicí. Rolande? řekla. Tak? Její oči se na něho klidně dívaly, stále ho držela za levou ruku, hladila ji, hmatala její tajemství. Skoncuj tu svou záležitost, jak rychle jen můžeš. To je tvoje rada? Tak, srdíčko. Než ta tvoje záležitost skoncuje s tebou. Eddie seděl na zadní verandě fary, když přišla půlnoc a den, který místní budou navěky nazývat Dnem bitvy na východní cestě, se stal minulostí a v budoucnu se stane mýtem, ovšem za předpokladu, že svět vydrží pohromadě dostatečně dlouho. Hluk oslav v městečku byl stále silnější a horečnější, až si Eddie začal dělat vážné starosti, aby celá hlavní ulice nelehla popelem. Ale vadilo by mu to? Ani zamák, říkám, díky, jak račte. Zatímco Roland, Susanach, Jake, Eddie a tři ženy, oriziny sestry, jak si říkali, čelili vlkům, zbytek kalských se ustrašeně krčil v městečku nebo v rýžových polích, ale za takových deset let, možná už za pět, si budou vyprávět, jak si tehdy na podzim sáhli až nad nosil, když stáli bok po boku s pistolníky. Byl nespravedlivý a v hloubě duše to věděl, ale ještě nikdy v životě se necítil tak bezmocný a proto ohrožený. Napomínal se, že nesmí myslet na Sjuzanach, trápit se úvahami, jestli už porodila své démonické dítě nebo ne, ale stejně se přistěhl v myšlenkách na ni. Odešla do New Yorku to bylo jisté, ale do které doby? Jezdili tam lidé v drožkách pod plynovými lampami nebo se míhali sem a tam v antigravitačních taxících řízených roboty z North Central Positronics? Je vůbec naživu? Byl by se před takovou myšlenkou s hrůzou odtáhl, kdyby mohl, ale mozek dokáže být krutý. Neustále ji viděl někde ve stoce ve čtvrti Alphabet City a s cedulí s nápisem Zdraví tě kámoši z městečka Oxford pověšenou na krku. Za zády se mu zavřely dveře do farské kuchyně. Ozvalo se tiché našlapování bosích nohou, sluch se mu zbystřil, vycvičil se a zlepšil stejně jako jeho ostatní zabijácká výbava. A k tomu cvakání drápů Jake a Ochu. Chlapec se posadil vedle něj na Kelehnovu houpací židli. Byl oblečený a měl i dokazkou spojku. Vysel v růgr, který Jake ukradl otci v den, kdy utekl z domova, dnes prolil. No, krev to nebyla, ještě ne. Olej? Eddie se pousmál studeně. Nemůžeš spát, Jakeu? Ejku, souhlasil ochu a sesunul se k Jakeovi k nohám. Čumák položil na prkna mezi tlapami. Ne, řekl Jake, pořád přemýšlím o Suzanach. Po chvilce dodal a o Benim. Eddie věděl, že je to přirozené, ten chlapec viděl na vlastní oči, jak si jeho kamarád rozletěl na kousky. Samozřejmě o něm přemýšlel, ale Eddie ho stejně bodla trpká žárlivost, jako by si Jake měl šetřit veškeré ohledy jen pro manželku Eddieho Dína. Ten Taverijovic kluk, pokračoval Jake, byla to jeho vina, spanikařil, rozběhl se, zlomil si kotník. Kdyby ho nebylo, Benny by byl pořád naživu a velmi tiše. Dotyčného chlapce by zamrazilo až v srdci, kdyby to slyšel, o tom Eddie nepochyboval, Jake dodal ten kretén. Frank Tavery. Eddie natáhl ruku, která nechtěla nikoho utěšovat a přinutil se pohladit chlapce po hlavě. Měl dlouhé vlasy, potřebovali umít. Sakra potřebovali ostříhat. Potřebovali, aby nějaká matka dohlédla, aby se ten chlapec o svou řívu postaral. Ale žádná matka tu nebyla, aspoň ne pro Jakea. A hle, stal se malý zázrak. Edí mu se tím utěšováním ulevilo, ne moc, ale trochu ano. Vykašli se na to, zabručel, co se stalo, stalo se. K, řekl Jake hostce. Ká, ká, opakoval ochu, aniž zvedl čenich. Amen. Souhlasil Jake a zasmál se. Bylo znepokojivé, jak studeně to zaznělo. Jake vytáhl Ruger z podomácku vyrobeného pouzdra a podíval se na něj. Tenhle projde, protože pochází z druhé strany. Aspoň to říká Roland. Ostatní možná projdou taky, protože nebudeme to desovat. Kdyby neprošli, Henčik je schová v jeskyni a možná se pro ně budeme moci vrátit. Jestli se vynoříme v New Yorku, řekl Eddie, bude tam spousta bouchaček a my je najdeme. Ne takové, jako jsou Rolandovi, strašně doufám, že projdou. V žádném světě, který se podobá tomu Rolandovu, žádné pistole nezbyly. To si myslím já. Eddie si to myslel také, ale nenamáhal se to říkat nahlas. Z městečka sem doléhal racho pak nastalo ticho. Veselí utichalo. Konečně utichalo. Zítra se bude nepochybně konat celodenní slavnost. Dnešní oslavy budou pokračovat, ale bude méně opilých a trochu více družnosti. Rolanda a jeho kátet pozvou jako čestné hosty, ale jestli vše možní bohové budou dobří a dveře otevřené, oni už budou pryč. Hledat Suzanach. Najdou ji žádné hledání, najdou ji Jake, jako by mu četl myšlenky a on to uměl, dokázal nahlížet do cizí mysli, řekl: Pořád je naživu. Jak to můžeš vědět? Vycítili bychom, kdyby umřela. Jake, ty se s ní dokážeš spojit? Ne, ale... Než stačil dokončit větu, ze země to hluboce zarachotilo. Veranda se náhle začala zdvíhat a klesat jako člun na rozbouřeném moři. Slyšeli skřípat prkna. V kuchyni rachotili talíře, jako když cvakají zuby. Ochu zvedl hlavu a zakňučel. Jeho drobná liščí tvářička vypadala až komicky polekaně, uši přitiskl k hlavě. Co si v Kalehenově salonu spadlo a roztříštilo se? Edího první myšlenka nelogická, ale silná zněla, že prostě tím, že ji prohlásil za živou, Jake Sius zabil. Otřesy chvíli sílili. Jedno okno se rozbilo, protože jeho rám se zkroutil, ve něco si křachlo. Eddie si domyslel správně, že to byl rozbitý prevét, který se teď zřítil docela. Vyskočil na nohy, ani si to neuvědomoval. Jake už si vedle něj podpíral zápěstí s růgrem. Eddie tasil Rolandovu pistoli a teď tu oba stáli, jako by se chystali střílet. Z hlouby země to naposledy zarachotilo a pak se veranda začala znovu uklidňovat. V různých sídlech podél paprsku se lidé probouzeli a omámeně se rozhlíželi. Na ulicích New Yorku v některém, kdy se spustilo několik automobilových alarmů. Druhého dne pak noviny ohlásí menší zemětřesení. Rozbitá okna, žádné oběti na životech, pouze drobný otřes důkladného skalního podloží. Jake se díval na Eddieho vytřeštěnýma očima, věděl, Dveře za jejich zády se otevřely a na verandu vyšel kelehen oblečený do chatrných bílých spodků, které mu padaly ke kolenům. Kromě nich už měl na sobě jenom zlatý křížek kolem krku. Bylo to zemětřesení, že? zeptal se. Jednou jsem to zažil v Kalifornii, ale co jsem přišel do Kali, už ne. To bylo sakra víc než nějaký zemětřesení, řekl Eddie a kam si ukázal. Zasklená veranda byla otočená na východ a tamnější obzor osvětlovaly zelené neslyšné záblesky hromové artilérie. Dole pod farou se otevřely dveře u rozalitiny chalupy a pak se zabouchly. Oba i s Rolandem běželi nahoru. Roza v košili a pistolník v džínách bosýma nohama šlapali po mokré trávě. Eddie, Jake a Kelehen jim šli naproti. Roland se upřeně díval na pohasínající záblesky na východě, kde na ně čekala krajina hromové tišiny, dvůr karmínového krále a na konci konečného světa samotná temná věž. Pokud pořád stojí, pomyslel si Eddie. Jake zrovna říkal, že kdyby Susanach umřela, poznali bychom to, řekl Eddie, že by přišel Sigul, jak ty říkáš, potom se strhlo tohle. Ukázal na trávní kufary, kde se vynořil nový hřbet, který v délce deseti stop protrhal hustý drn a odhalil rozpukané hnědé rty země. V městečku s borem štěkali psy, ale Falcon byli sticha, aspoň zatím. Eddie si pomyslel, že jich spousta celou událost zaspalo. Spánkem pánkem opilých vítězů, ale sesius to nemělo nic společného, že ne? Přímo ne. A nebyl to náš, doplnil Jake, protože jinak by škoda byla mnohem větší, nemyslíš? Roland přikývl. Roza se podívala na Jakea s úžasem a hrůzou zároveň. Co našeho to nebylo, chlapče, o čem to mluvíš, určitě to nebylo zemětřesení. Ne, řekl Roland, to paprsky. Jeden z paprsků, které drží věž, která drží všechno, prostě povolil, zrovna praskl. Dokonce i v tom slabém světle ze čtyř benzínových lamp blikajících na verandě Edy uviděl, že z tváře Rozality Muñozové vyprchala barva. Pokřižovala se paprsek, jeden z paprsků, co to pravíš? Řekni, že to není pravda. Edy se přistihl, že myslí na jeden dávný baseballový skandál. Na jednoho malého kluka, který prosí, řekni, že to není pravda, Joe. Nemůžu, řekl jí Roland. Protože to pravda je. Kolik těch paprsků vůbec je, zeptal se Kelehen. Roland se podíval na Jakea a lehce přikývl. Odříkej svou lekci, Jakeu z New Yorku, promluv věrně. Šest paprsků spojuje dvanáct portálů, řekl Jake. Dvanáct portálů stojí na dvanácti koncích země. Roland, Eddie a Susanach začali svou výpravu z portálu medvěda a mě vyzvedli na cestě do ludu. Šardik, řekl Eddie, Sledoval poslední jiskry blesků na východě, tak se ten medvěd jmenoval. Ano, šardik, souhlasil Jake. Takže jsme na paprsku medvěda. Všechny paprsky se protínají v temné věži. Náš paprsek se na druhé straně věže mění. Pohledem požádal Rolanda o pomoc. Roland se naopak podíval na Edího Dýna. Zdálo se, že ani v této chvíli je Roland nepřestal učit způsobům Eldů. Eddie se buď nedíval, nebo si toho pohledu nevšímal, ale Roland se nedal odbít. Eddie pobídl ho. Jsme na stezce medvěda směrem k želvě, řekl Eddie roztržitě. Nevím, proč by na tom mělo záležet, protože věš je tak daleko, kam až dojdeme, ale na druhé straně začíná stezka želvy a směřuje k medvědovi. A zarecitoval. Vidím želvu obrovitou, kruní zem hne zemí celou, Myšlenky má pomalé, ale vždycky laskavé. V té chvíli se verše chopila rozalita, Pravdu na svém hřbetě nese, kde povinnost se s láskou snese. Zem má ráda, moře též, tebe také, tak už běž. Je to trochu jinak, než jsem se to učil v dětství a než jsem učil své přátele, řekl Roland, ale zní to velmi podobně, to zaručuju. Velká želva se jmenuje Maturin, doplnil Jake a pokrčil rameny, jestli na tom záleží. Ty nemůžeš nějak poznat, který praskl? Kelehen pozorně hleděl na Rolanda. Roland zavrtěl hlavou. Víme jenom, že Jake má pravdu, nebyl to ten náš. Kdyby ano na mil kolem Kalabrin Sturgisu, by nic nezůstalo na svém místě. Nebo možná na tisíc mil, kdo pak ví, i ptáci by padali v plamenech z nebe. Mluvíš o Armagedonu, pronesl Kelehen potichu a ustaraně. Roland zavrtěl hlavou, ale nebyl v tom nesouhlas. To slovo neznám, pere, ale mluvím o velkém umírání a velké zkáze, to ano. A někde třeba podél paprsku spojujícího rybu s krysou se to nyní děje. Víš určitě, že je to pravda? zeptala se Roza potichu. Roland přikývl. Už jednou to zažil, když Gilad padl a civilizace, jak ji tehdy znal, zanikla. Když byl vržen do bludných toulek s Kadbertem, Alénem, Jamiem a několika dalšími z jejich kátet. Tehdy praskl jeden ze šesti paprsků a skoro určitě nebyl první. Kolik paprsků teď ještě drží věž? zeptal se Kelehen. Poprvé se zdálo, že Eddie ho zajímá něco jiného než osud jeho ztracené manželky. Díval se na Rolanda téměř pozorně. A proč ne? Toto byla přece zásadní otázka. Všechny věci slouží paprsku, říkali, a i když skutečná pravda zněla, že všechny věci slouží věži, paprsky udržovali věž vstyčenou. Kdyby praskly, dva odpověděl Roland. Musí být ještě aspoň dva, řekl bych. Ten, který prochází Kalabrin s Turgisem a ještě jeden. Ale Bůh ví, jak dlouho vydrží, i kdyby na nich nepracovali bořitelé, pochybuji, že vydrží moc dlouho. Musíme si pospíšit. Edí, stuhl. Jestli naznačuješ, že půjdeme dál Besius, Roland netrpělivě zavrtěl hlavou, jako by Edý mu říkal, aby nebyl blázen. Nemůžeme to k věži zvládnout bez ní, pokud vím, nemůžeme to zvládnout bez my na chlapíčka. Je to v rukou K a v mé zemi bylo jedno úsloví, K nemá srdce ani hlavu. S tím můžu souhlasit, řekl Eddie. Možná budeme mít jiný problém, ozval se Jake. Eddie se na něho zamračil. My žádný jiný problém nepotřebujeme. Já vím, ale co když to zemětřesení za zablokovalo vchod do jeskyně? Nebo... Jake zaváhal, potom neochotně vyklopil, čeho se doopravdy bál. Nebo ji úplně zbořilo? Eddie po něm hmátl, popadl ho za košeli a sevřel ruku v pěst. Tohle neříkej, na to se neopovažuj ani pomyslet. Konečně zaslechli hlasy z městečka. Folken se znovu scházeli na náměstí, domyslel si Roland. Také si pomyslel, že dnešní den, vlastně dnešní noc, zůstane v paměti Kalabrin Sturgisu ještě tisíc let, tedy pokud zůstane stát věž. Eddie pustil Jakeovu košeli a pak uhladil místo, kde ji držel, jako by ji chtěl vyžehlit. Pokusil se usmát, ale najednou vypadal slabý a starý. Roland se otočil ke Kelehenovi. Ukážou se zítra mani? Znáš ten lid lépe než já? Kelehen pokrčil rameny. Henčik drží slovo, jestli po tom, co se právě stalo, dokáže přidržet i ostatní Rolande, to nevím. Radil bych mu to, řekl Edíte mě, to bych mu tady radil. Roland z Gileadu se otázal, kdo by si zahrál Daisy Bacha. Edí se na něho úžasle podíval. Zůstaneme v než začne svítat, vysvětlil pistolník. Zkrátíme si tak čas. A tak hráli Daisy Bacha a Rosalita vyhrávala jednu partii za druhou a připisovala body na kus břidlice bez stopy úsměvu, neměla žádný výraz, ve kterém by se Jake vyznal, aspoň z počátku. Byl v pokušení sáhnout jí do mysli, ale řekl si, že dělat to jen tak, když nemá ty nejvážnější důvody, je špatné. Kdyby nahlížel za rozin pokrový výraz, připadal by si, jako by nakukoval pod spodničku, nebo ji šmíroval při milování s Rolandem. Ale jak hra pokračovala a na severovýchodě se konečně začalo jasnit, Jake si pomyslel, že konečně ví, čím se Rosa obírá, protože on na to myslel také. Na určité myšlenkové úrovni všichni přemýšleli o posledních dvou paprstcích a budou na ně myslet až do konce. Budou čekat, kdy jeden nebo oba prasknou, ať už pistolníci budou stopovat Juzanach, ať bude rozavazit večeři, nebo Ben Slightman oplakávat mrtvého syna na ranči Vogna Eisenharta. Všichni teď budou myslet na stejnou věc. Zbývají jenom dva a bořitelé na nich pracují ve dne v noci. Prožírají je, zabíjejí je. Kolik času zbývá, než všechno skončí? A jak to skončí? Uslyší nesmírný rachot, až budou padat ty obrovité břidlicově zbarvené kameny? Roztrhne se nebe jako chatrné plátno a vyhrnou se z něj příšery, které přebývají v todesové temnotě? Budou mít čas vykřiknout? Bude pak nějaký život po životě nebo pádem temné věže upadne do skázy i nebe a peklo? Podíval se na Rolanda a vyslal myšlenku, jak nejzřetelněji byl schopen. Rolande, pomoc nám. A jiná myšlenka mu odpověděla a zaplnila mu mysl chladnou útěchou. Ach, ale i studená útěcha byla lepší než žádná, jestli mohu. Dávej Bacha, řekla rozalita a vyložila karty. Měla hole velkou postupku a vrchní karta byla paní smrt. Hopala hophou, mládenec měl milou svou, a i když měl i pistoli, milá mu utekla dodály odpověď. Hopala, hopla, daleko mu utekla. Od dítěte chtěla utéct, však to se musí nejdřív dope. Kapitola druhá. Jak dlouho kouzlo vydrží. Nemuseli si dělat starosti, jestli se mani ukáží. Henčik, zarputilý jako vždy, se objevil na náměstíčku, které si určili jako místo srazu se čtyřiceti muži. Ujistil Rolanda, že tolik bude k otevření nenalezených dveří stačit, pokud vůbec bude možno je otevřít poté, co temné sklo, jak se vyjádřil, zmizelo. Stařík se nijak neomlouval za to, že přišel s mnohem méně muži, než kolik slíbil, ale neustále se tahal za plnovous, chvílemi i oběma rukama. Proč to dělá, pere, nevíš? zeptal se Jake Kelehena. Henčikovo mužstvo se kodrcelo na východ v tuctu vozů tažených koňmi. Pak následovala dvoukolá kárka, celá zakrytá bílým plátnem a tažená párem albínských oslů s nesmírně dlouhýma ušima a pronikavě růžovýma očima. Jakeovi ten vůz připadal jako ohromný kornout s popcornem na kolečkách. Na tomto podivném vozítku jel jenom henčik a ten se nepřestával zachmuřeně tahat za bradu. Myslím, že je mu trapně, mínil Kelehen. Nechápu proč, překvapuje mě, že jich přišlo tolik potom tom paprskotřesení a vůbec. Když se zem otřásla, zjistil, že někteří jeho muži se víc bojí toho otřesu než jeho osoby. Henčikovi to asi ještě dodalo k tomu nesplněnému slibu a nešlo o jen tak nějaký slib, protože ho dal vašemu Dinhovi, ztratil tvář. A aniž změnil třeba jenom maličko tón hlasu, čímž Jakea ošálil a dostal odpověď, které by se jinak sotva dočkal, zeptal se Kelehen, takže je stále na živu ta vaše beruška? Ano, ale její stra... Začal Jake, ale rychle si zakryl pusu. Vyčítavě se podíval na Kelehena. Henčik, který jel před nimi na kozlíku kolesky, se polekaně ohlédl, jako by se ti dva za ním začali nahlas hádat. Kelehen se v duchu zeptal, jestli každý v tomto zatraceném příběhu umí nahlížet do cizích myslí, jenom on ne. To není žádný příběh. To není příběh, je to můj život, Jenže těžko uvěřit, když se člověk vidí na papíře jako hlavní postava knížky, která má na stránce s napsáno Román. Vydavatelství Double Day a Spol 1975 Knížky o upírech, o kterých všichni vědí, že neexistují, až na to, že existovaly. A stále existují, alespoň v některých světech, které sousedí s tímto. Tohle na mě neskoušej, ohradil se Jake, takhle mě nepokoušej, aspoň pokud všichni stojíme na stejné straně, pere, jasné? Promiň, omluvil se Kelehen a dodal, prosím za prominutí. Jake se unaveně usmál a pohladil ocha, který se vezl v přední kapse jeho ponča. Tak je, chlapec zavrtěl hlavou, teď o ní nechci mluvit, pere. Radši bychom na ně neměli ani myslet. Mám pocit, nevím, jestli je to pravda nebo ne, ale ten pocit je silný, že jí co si hledá. Jestli ano, tak ať nás to neuslyší, mohlo by se to stát. Co si? Jake natáhl ruku a dotkl se šátku, který Kelhen nosil kolem krku jako kovboj, byl červený. Potom mu na okamžik zakryl levé oko. Kelhen nepochopil i hned, ale pak mu to došlo červené oko, oko krále. Opřel se o opěradlo kozlíku a už nic neříkal. Za nimi jeli Roland a Eddie na koních bok po boku. Oba vezli kromě pistolí i batohy. Jake měl svoje věci na korbě vozu. Pokud se podnešku vrátí do Kalabrin Sturjisu nebude to nadlouho. Strašlivě tomu chtěl Jake říct, ale bylo to ještě horší. Jake slyšel z nemožné dálky nesmírně slabounce, ale dost zřetelně, jak Susana křičí, jen doufal, že ji neslyší Eddie. A tak vyjeli z městečka, jež z větší části spalo vyčerpáno tolika zážitky, bez ohledu na otřesy, které ho postihly. Bylo tak chladno, že když vyrazili, dělali se jim před ústy obláčky a uschlé kukuřičné stvoly pokrývala jemná mrazivá síčka. Nad devarte Twa se vznášela mlha, jakoby i řeka dýchala. Roland si pomyslel, zima je za dveřmi. Po hodině jízdy se dostali do krajiny roklinových kopců. Nebylo nic slyšet, jenom cinkot postrojů, vrzání kol, klapot koňských kopit, občas trpké hýknutí jednoho z albínských oslů, kteří táhli kolesku a z dálky volání letících rezáků. Možná mířili na jich, pokud ho stále dokázali najít. Deset nebo patnáct minut poté, co se krajina po jejich pravici začala zdvíhat a různit se srázy, útesy a horami, se vrátili na místo, kam před 24 hodinami přijeli s dětmi a kde vybojovali svou bitvu. Zde se od východní cesty oddělovala stezka, která se vinula zhruba na severozápad. U opačného okraje cesty zel hrubý zákop to byl úkryt, kde Roland, jeho kátet a paní ze společenstva Talíře čekali na vlky. A kde vlastně vlci byli? Když z tohoto místa, kde nastražili léčku, odjížděli, byla zem pokryta těly. Bylo jich víc než šedesát, říkali všichni tvorů v podobě člověka, kteří přijeli v šedých kalhotách, zelených pláštích a rozšklebených vlčích maskách. Roland sesedl a došel k Henčikovi, který už také sestupoval z kolesky stuhlý a neohrabaný věkem. Roland mu pomoc nenabídl, Henčik ji neočekával, možná by ho i urazila. Pistolník ho nechal, aby si naposledy natřásl tmavý plášť a chystal se na vlky zeptat, ale pak si uvědomil, že nemusí. Asi o 40 nebo 50 jardů dál po pravé straně cesty se tyčil mohutný kopec kukuřičných stvolů a přitom tam včera žádný kopec nebyl. Byla to pohřební hranice, jak Roland viděl a navršená bez jakékoliv úcty. Neplýtval prvé časem ani námahou s úvahami nad tím, jak Falken strávili předchozí odpoledne, než začali s oslavami, jež nyní určitě vyspávali, ale teď viděl jejich dílo před sebou. Báli se snad, že by vlci mohli ožít? Napadlo ho a věděl, že v určitém smyslu to bylo přesně tak. A tak odtahali těžká nehybná těla, šedé koně i vlky v šedých oděvech do kukuřice, naházeli je halabala na sebe a pak pokryli vytrhanou kukuřicí. Dnes tyto máry podpálí. A kdyby přišly seminonové větry? Roland si pomyslel, že hranici stejně zapálí i s rizikem, že se požár rozšíří i na úrodnou půdu mezi cestou a řekou. A proč ne? Bylo sklizeno a není lepšího hnojiva než oheň, to říkali už staří. Krom toho folkeny nebudou mít kliku, dokud ten kopec neschoří a i potom se sem někteří budou bát chodit. Rolandé koukni na to, pronesl Eddie hlasem, který se třásl někde na pomezí mezi smutkem a vstekem nál, koukni na to. Na počátku stezky, kde včera Jake, Benny, Lightman a dvojčata Taveriova čekala, než konečně přeběhnou cestu do bezpečí, stálo poškrábané a potlučené kolečkové křeslo jehož, chromované části zářily na slunci a sedadlo bylo pomazáno prachem a krví, levé kolo bylo úplně vychýlené z osy. Proč hovoří zlostně, vyzvídal Henčik. Vedle něj ustál Kentap a půl tuctu starších z lidu, kterým Eddy někdy říkal pláštěnkáři. Dva ze starších vypadali mnohem starší než samotný Henčik, a Roland si vzpomněl na to, co v noci říkala Rozalita. Spousta jejich skoro stejně stará jako Henčik a budou se snažit vylézt po té stezce po tmě. No, Tma sice nebyla, ale nevěděl, jestli všichni dokážou dojít po strmém úseku stezky ke dveřové jeskyni, natož až úplně nahoru. Přinesli kolečkové křeslo tvé ženy zpátky, aby ji uctili i tebe. Tak proč hovoříš ve zlosti? Protože to křeslo nemá být celý domlácený a ona v něm má sedět, ocekl Edí staříkovi. Rozumíš tomu, henčiku? Zlost je nejméně užitečný cit, poučil ho Henčik. Ničí mysl a ubližuje srdci. Eddie stiskl rty, až z nich zbyla jen bílá jizva pod nosem, ale podařilo se mu udržet jazyk za zuby. Přešel k rozbitému křeslu Siuzanach. Od chvíle, kdy ho našli v topece, ujeto to stovky mil, ale s tím už byl konec a zadumaně se na ně zahleděl. Když k němu přistoupil Kelehen, mávl Eddie rukou na znamení, že nechce být rušen. Jake hleděl na místo na cestě, kde padl a zemřel Benny. Chlapcovo tělo už tu nebylo samozřejmě a kdo si zasypal jeho rozlitou krev čerstvou vrstvou Oganu, ale Jake zjistil, že ty tmavé skvrny stejně vidí i Bennyho utrženou paži, která zůstala ležet dlaní nahoru. Jake si vzpomněl, jak se tatínek jeho přítele vypotácel z kukuřice a uviděl tam svého syna ležet. Asi pět vteřin nedokázal vydat ani hlásku a Jake si myslel, že mezi tím Sai Slightmanovi někdo stačí říct, že vyvázli neuvěřitelně lacino jeden mrtvý chlapec, jedna mrtvá rančerská manželka, další chlapec se zlomeným kotníkem. Opravdu si nemohli stěžovat, ale nikdo to neřekl a potom se Slightman starší rozkřičel. Jake si myslel, že nikdy na ten křik nezapomene, stejně jako navěky bude vidět Bennyho ležícího v tmavé a krvavé hlíně, s paží utrženou. Kousek od místa, kde padl Benny, bylo zakryto hlínou ještě cosi. Jake uviděl drobný záblesk kovu. Poklekl a vyhrabal jednu ze smrtících koulí vlků, říkali jim zlé tonky. Model Harry Potter podle štítku, který nesli. Včera jich pár držel v ruce a cítil, jak vybrují, slyšel, jak slabě zlobně bzučí. Tato koule byla mrtvá jako kámen. Jake vstal a mrštil s ní na hromadu mrtvých vlků, zakrytých kukuřicí, Hodil tak prudce, až ho zabolelo v paži. Paže mu do zítřka nejspíš stuhne, ale tomu bylo jedno. Bylo mu taky jedno, co si Henčik myslí o zlobě. Eddie chtěl zpátky manželku, Jake chtěl svého přítele a zatímco Eddie možná mohl nakonec získat to, co chce, Jakeovi Chambersovi se to nepodaří nikdy. Protože smrt je dar, který nikdo zpátky nevezme. Smrt, stejně jako diamanty, je věčná. Chtěl vyrazit na cestu, chtěl už nechat tento kus východní cesty za zády, také už měl dost pohledu na prázdné dobité křeslo s Ale mani utvořili kruh kolem místa, kde došlo k bitvě a Henčik pronikavým hlasem, který tahal Jakea za uši, drmolil modlitby. Připomínali mu spíše kvičení vyděšeného prasete. Henčik oslovoval cosi, čemu říkal více, prosil o bezpečný průchod ke vzdálené jeskyni a o úspěch jejich snahy bez ztráty na životech nebo zdravém rozumu. Jika znepokojila hlavně tato část Henčikovi modlitby, protože ho nikdy nenapadlo, že za zdravý rozum by se měl člověk modlit. Vůdce prosil více také o to, aby oživil jejich magnety a závaží. A Nakonec se modlil za kaven, aby kouzlo vydrželo a zdálo se, že zejména tato věta má pro maní zvláštní moc. Když modlitba skončila, všichni jednohlasně pronesli více sam, více kra, více ken, tech a pustili si ruce. Několik jich pokleklo, aby se ještě zvlášť poradili se svým nejvyšším šéfem. Kentap zatím odvedl čtyři nebo pět mladších mužů ke kolasce. Odhrnuli a složili z něho bílé krycí plátno, takže se ukázala řada velkých dřevěných beden. Závaží a magnety, domyslel si Jake, a mnohem větší než ty, které nosili na krku. Na toto dobrodružství si přivezli těžké zbraně. Krabice byly pokryty ornamenty, hvězdami a měsíci a zvláštními geometrickými tvary a vypadaly spíše kabalisticky než křesťansky. Ale Jake si uvědomil, že nemá žádný důvod věřit, že.